Zdar lidi, tady jsou Jenzi a dneska jsme si ze spoluprácí s Eternity MC připravili silvestrovský 1v1 Build2ace turnaj. Nice. Vyhrávají první 4 místa. Na prvním místě jdou vyhrát 3000 tokenů, Basic Nitro a speciální tag Champion. A samozřejmě slovový kupon na jejich store 30%. A to se vyplatí. A druhý místo jde vyhrát 2000 tokenů, za což si dokoupíte i VIPčko. Wow! A můžete vyhrát taky Basic Nitro. A třeba možná bude zasponzorování ještě normálního Nitra s boostama, takže nebojte. Dále třetí místo jde vyhrát 1000 tokenů a 10% na store. A čtvrtý místo 500 tokenů. Těšíme se na vás. Formulář budete mít v popisku videa. A v komentářích a zapomeňte se přijít na Discord. Zatím čus!